Moje jméno je Honza Punčochář a já vám teď ukážu, jak na svatýho Martina udělat husí kaldon. To je úplná delikatesa. Budete potřebovat na to skelety a vnitřnosti, jako jsou žaludky a srdce. Normálně je očistíte, okrájíte, propláchnete tekoucí vodou a dáte je vařit společně s kořenovou zeleninou a divokým kořením. Až budou měkký, tak to scedíte a necháte vychladit. Potom nakrájíte Máme tedy nakrájené droby, obrané maso a teď si uděláme základ. Vezmete mrkev a celer, nakrájíte na kostičky. Do hrnce dáme máslo, kořenovou zeleninu a budete pěkně restovat. Kořenovou zeleninu zarestujeme a do základu dáme bobkový list. Tak. Připravím si potom na finish, nakonec, hladkolistou petržel. Tak, základ už se pěkně restuje a my ho zalijeme octem. Ten ocet se musí nechat vyvařit a když je vyvařený, tak už tam můžete dát ty vnitřnosti z té kachny. Nebo husy. Zalijeme vývarem z těch vnitřností skeletů krku. A teď budeme tak 15 minut provářet. Kdo má rád hustší polívku, tak tam může dát trošku máslové jížky a zahustit si to, ale já samozřejmě mám radši, když je to jenom o tom vývaru silném, o těch drůbkách a kořenový zelenině. Takže já tentokrát nebudu dávat jížku. Takže necháme zavařit, pěkně provařit, nasekáme si mezi tím petržel. Polévka je provařená a teď ji jenom zjemníme smetanou a dáme nasekanou hladkolistou petržel. Vedle v osované vodě si uvaříme nudle. No a kaldon je hotov. Kdybyste si to chtěli opravdu udělat noblesnější, tak tam ještě do toho dejte játrové knedlíčky. A sváteční husí kaldon je hotový. Dobrou chuť.